Je, hele, jak sedí na hlavě. No jo. A až ten další, až za tímhle tam bezáme, tak ji zapirám. Hele. Co ty tady děláš? Hele, třeba by tak tady měla hlava. Pojďte. A připláta, to se jako sklo. Já jedu jinak. Já. Cože? Šéfy pořádno. Jo, tak já bys tam spadl. No, já Vem, né?